Příběh lesa vám budeme vyprávět v Krkonošském muzeu zprávy Krnap ve Vrchlabí. Krkonošské lesy bývaly hluboké, svobodné a neprostupné. Přibližně v 11. století ale do jejich života vstoupil člověk a dlouhá tisíciletí klidu vystřídala období rychlých změn. Právě zahájená výstava představuje velice zajímavé téma vývoje krkonošských vozdů a lidí, kteří mění jeho tvář dodnes. Chcete vidět posledního krkonošského medvěda? Chcete se dozvědět, co je to kubikátor či pantometr? Pak si nenechte ujít výstavu Příběh lesa, která končí 4. prosince a provází bohatý doprovodný program, komentované prohlídky i pálení milíře. Sledujte náš web www.krnap.cz a facebookový profil, kde najdete podrobnosti.